Zdravím všechny fanoušky Czech Players. Já jsem Mike a vítám vás u pravidelného iOS Codeu. Dnes si ukážeme úžasnou hru Sprinkly, která stojí 79 centů na českém App Store, takže nezapomeňte stahovat. Celkově hra má 70 map, na kterých si různě vlastně hasíte takové baráčky. Účelem této hry je zachránit takové malé šmouly. Vlastně šmouly, ano. Vlastně jim uhasit dům, protože záhadou pokaždé spadne několik meteoritů těsně vedle jejich domu. Hra svým 2D designem a úžasným zpracováním pro Retina display mě uchvátila tak, že v našem pomyslném hodnocení má 10 z 10 bodů. Když si hru koupíte za euro, tak neuděláte chybu. Ale vzhledem k tomu, že byla, v podstatě možná ještě je, zadarmo, tak neuděláte vůbec žádnou chybu. Já se s vámi loučím a nashledanou u dalšího videa. Nezapomeňte sledovat server iPhoneista.cz pro více recenzí na takové aplikace a nezapomeňte sledovat náš iOS koutek. Já se s vámi tímto loučím a nashledanou.